zabil. Máš být mrtvá, tak mrtvá, když mrtvá. Ne, to máš, budeš mrtvá. Tak jo, tak počkej, já budu mrtvá, tak je hacha. Už jsem mrtvá. Tak jo. Nebudeš mě zamačovat, ale. Tak já. Co mám dělat? No nevím, zachránit mě. Zůstan, vole. Elektrický šok. Ty jsi hlupa. Ne, kdybychom udělali, měli to, to víš, jak dělají to. Cože? Dělej toč. Ty dá toč, zachraň. Jsem mrtvá, teď nějaký konec. To bylo. To bylo ještě jedno. Voda bych vyplivla, tady jo, teď jo. Co? Dělej. A jenom málo vody. Ne, dobrý, ještě to vyplivu na tebe, dělej. Ne, a fakt. To vyplivnu. Ty, nechceš mi sem dát tvou štartku. No, jasně. Ale... No, na silnici bude nějaký pošta. No, jo, ne. Nám pošta. Dělej. Ty už jsi mě zachránila, ty vole. Dej ty nohy dolů. Já jsem mrtvá. No teď nech ty ruce volný. Dobrý. Co je?